Ahoj, já jsem Nikol a tohle je Praha 3. Ale Praha 3 je taky tohle. Na Praze 3 dnes žije přes 75 tisíc lidí a další 10 tisíce brzy přibudou. Aby se nám tu i nadále dobře žilo, bude to chtít odvahu dělat, co je správné. A tu my máme! Postaráme se o to, aby byly ulice bezpečné pro děti i jejich rodiče. Dohlédneme na to, že vaše peníze půjdou do smysluplných aktivit a nikoliv do kapes politiků a jejich kámošů. Vysázíme nové stromy a připravíme město na výzvy související s měnícím se klimatem. Vytvoříme další místa na našich školách a podpoříme moderní metody výuky cizích jazyků. Zajistíme, že na hřištích a stadionech se bude sportovat, nikoli stavět. Máme odvahu udělat z Trojky moderní prosperující čtvrť. Pojďte do toho s námi. Volte Piráty.